Sebe, že mi říkáte na stejné místo, do 3. rána vám tady chybí.
Výcviková základna. Pozor! Vyrovnat! Velitelé, a místa! Přímo, veď! Po! Uvítání státní vlajky zprava. Počet, veď! Výcvikové základny. Přímo, veď! Co? Pane plukovníku, zástupce velitele výcvikové základny podplukovník Tomeraj. Vojáci výcvikové základny jsou nastoupeni v slavnostní vojenské přísaze. Vojska posádky výškou. Nazdar! Jste přímo leď. Vojáci výcvikové základny. Přímo, leď! Po! Vážení hosté, milí rodiče, vojáci. Dovolte mi, abych vás jménem svým, ale jménem ředitele pro výcviku a doktrin co nejsrdečněji přivítal v posádce Vyškov, kde jsme se dnes společně shromáždili u příležitosti vykonání slavnostní vojenské přísahy. Vojáci, jste jedni z posledních vojáků, kteří zde byli povoláni k vykonání vojenské základní služby a dostali možnost dokázat si svoji odvahu, zdatnost a odpovědnost. Máte za sebou první týdny základní vojenské služby a nebyly to rozhodně týdny jednoduché. Zejména prostředí, režim života, ale i vstup do nových pracovních kolektivů určitě poznamenali vaše myšlení a konání. Proto jsem rád, že dnes mohu na základě hodnocení vašich velitelů konstatovat, že jste úkoly dosavadního průběhu vojenské základní služby splnili. Stáváte se skutečnými příslušníky armády, abyste sami podle nejlepších schopností připravili k obraně svobody a nezávislosti naší země. Dnes před zraky svých velitelů, rodičů, přátel a známých složíte slavnostní vojenskou přísahu, která vás zavazuje k vysoké svědomitosti, odpovědnosti a ukázněnosti při plnění úkolů, a to nejen u útvaru armády České republiky, ale i mimo tyto objekty posádky
po celou dobu vaší vojenské služby. Znamená to pro vás, ať si to možná plně neuvědomíte, určitý přelom v celém vašem životě. Nastává vám období, kdy se budete muset samostatně rozhodovat a přijímat odpovědnost za sebe, ale i za své kamarády, učit se vzájemného respektování, úctě a samozřejmě ovládání svěřené techniky a zbraní. Vojenská služba na vás bude klást vysoké fyzické i odborné požadavky, bude vyžadovat plnění úkolů v celých posádkách a kolektivech. Věřím, že se všech těchto úkolů zhostíte se ctí a že vám v tom pomohou především vaši velitelé, kteří k vám budou nároční, ale spravedliví, ale i dostatečně pečliví při uspokojení vašich oprávněných požadavků a potřeb. Jsem přesvědčen, že cenné zkušenosti, které získáte v průběhu vojenské základní služby, využijete i po jejím ukončení ve svém dalším životě. To vám přeji hodně úspěchů. Vážení rodiče, dovolte mi, abych vám poděkoval za dosavadní výchovu vašich synů a dcer. Můžete být hrdí na to, že ty první, často opravdu nejtěžší týdny své vojenské základní služby zvládli opravdu dobře. Jsem přesvědčen, že si stejně budou počínat i v jejím dalším průběhu. Věřím, že i vám prokáží, že slova vojenské přísahy pro ně nejsou jen prázdnými frázemi a že se vrátí domů ke svým rodinám, blízkým a známým po skončení vojenské základní služby synové a dcery, jejich slovo má v životě váhu a na které je možno se kdykoliv spolehnout. Dále vás mohu ubezpečit o tom, že po dobu jejich působení u naší výcvikové základny s veliteli jednotek a štábem uděláme vše proto, aby byli řádně zabezpečeni a po vykonání vojenské základní služby se vrátili domů celá zdraví, jen obohacení mnoha zkušenostmi a vzpomínkami na ty příjemnější chvíle života s pocitem, že v kurzu u naší výcvikové základny nebyli zbytečně a naučili zde se vše, co pro úspěšné dokončení vojenské základní služby potřebují. Děkuji vám za pozornost. Na místě! Zastavit! Stop! Vojenská přísaha. Já, voják ozbrojených sil, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně a připravovat se k obraně České republiky a bránit ji proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Vojáci, k vykonání slavnostní vojenské přísahy vám blahopřeji.
svým okem klidně měříš, ať tupem sám, že nejsi bezhlavý, když podezřívám, pevně v sebe věříš, však neviníš svých soků z bezpráví, když čekat znáš, a čekat bezem zloby, i sa obelhávám, neupadat v lež, když nenáviděn, sám si beze zloby, slostnosti nadarmo však nebereš, když umíš snít a nepodlehnout snění, když hloubat znáš a dovedeš přežít, když proti triumfu i ponížení, jak proti svůdcům společným si kryt, když nezoufáš, nech pravdivá tvá slova z bídáků jsou pošlapána v kal, když hroutí se tvé stavení a znova, jak dělník potu lopotíš se dál, když spočítat znáš hromadu svých zisků a na jediný hod vše riskovat, zas poprohře se vracet k východisku a nezavzdychnout nad hořencích strát, když přinutit znáš srdce své a čivy, by s tebou vytrvali nejvěrněji, ač tep a pohyb uniká ti živý, a jen tvá vůle káže, vytrvej, když něhu sneseš přílišnou i tvrdost, když svůj si všem nechť druhem si se stál, když s bratrem s davem uchováš si hrdost a nespišníš, byť mluvil s tebou král, když řekneš svými vteřinami všemi mě čase, jak bych závodník byl služ, pak pán, pak vítěz na širé si zemi. A co je víc? Pak, synu můj, jsi muž. Státní vlajka. Na místo! Alpojel, pochody, hop! Vojska výcvikové základny. Vážení velitelé, vojáci, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozdravil v tento slavnostní den vojenské přísahy za vedení města Vyškova. Jste jedni z posledních vojáků základní služby, kteří prodělají tento základní vojenský výcvik. Já si sám vzpomínám, že jsem rovněž prodělal základní vojenský výcvik a mohu říct, že teprve potom se z mužů stanou ti správní chlapi. Budete plnit určitě nelehké služební úkoly, které po vás bude žádat armáda České republiky. Já bych vám rád popřál, aby tyto úkoly jste splnili se ctí a s hrdostí, kterou jste před chvilkou přísahali. Náčelník štábu, vyhlašte rozkaz o udělení odměn. Vojska výcvikové základny. Pozor! Výpis rozkazu velitele ředitelství pro výcvik a doktrín číslo 8 ze dne 13. února 2004. Článek 1. Udělení odměn. Sloužím vlastní. První vlastně říct, že to bylo jako nejlepší cvičení. Sloužím vlastní. Sloužím vlastní. Sloužím vlastní. Sloužím vlastní.
odměnění. Zařaďte se! Pane majore, proveďte slavnostní pochod. Provedu. Vojska výcvikové základny. Pozor! Slavnostní jívu. Pochodu! Pořád! Pravo! Bok! Zánozy do směrníka. Pravo je. Pochodem! Bok!